zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u dalšího videa z připravovaného loveckého simulátoru Way of the Hunter, který vychází už 16. srpna, takže za nějakých 18 dní na konzole PlayStation, Xbox a už dneska můžete dělat předobjednávky na Steamu, Epicu nebo na Microsoft Store, takže ještě pár dnů a bude tady Way of the Hunter a pak se všechno změní. V dnešním videu se mrknem na dvě věci. Za prvé budu potřebovat vaši obrovskou pomoc pro to, abych získal Early Access ke hře Way of the Hunter, aby jsme se na něho mohli podívat když tak trošku dřív než obvykle. No a druhá věc, mrkneme se na první gameplayový videa ze hry Way of the Hunter, které byly uveřejněny, už myslím si, že je to týden nebo 10 dnů. Já jsem se k ním dostal až dneska, takže si to projdem, detailně si je prohlídnem, mrkneme se, jak se loví, čím se loví, jaký jsou možnosti, jaký jsou funkce, jak vypadá karta úlovku, co se s ní dá vyčíst, no a všechny ty věci kolem. Máme toho tady před sebou hodně, takže pojďme se netka na to vrhnout a jak jsem říkal, já budu potřebovat vaši obrovskou pomoc pro získání Early Accessu ke hře Way of the Hunter. Hra Way of the Hunter vychází za necelé 3 týdny, takže nemáme moc času a já bych vás touto formou chtěl požádat o pomoc a o podporu při získání Early Accessu ke hře Way of the Hunter. Vydavatel hry THQ Nordic zveřejnil na svých sociálních sítích výzvu, aby se všichni content creatori přihlásili do programu Content Creator THQ Nordic a požádali tak o přístup do Early Accessu ke hře Way of the Hunter. Já jsem tak učinil, už dvakrát jsem napsal na jejich mail, který tam byl uveřejněný, zatím se ke mně nedostala žádná odpověď, žádná zpětná vazba, takže možná to ještě nezvládli zpracovat, anebo jsem pro ně jako kanál Krobot nebyl dostatečně dobrý. Ale myslím si, že jsme jako kanál Krobot byli zajímaví pro Expanzi The World a jejich The Hunter Call of the Wild, kde se kanál Krobot dostal do partnerského programu Expanzi The World a myslím si, že to v případě THQ Nordic nebude jiný. A tady mě napadlo, že byste mě mohli pomoct a podpořit mě v získání toho Early Accessu ke hře Way of the Hunter. Natočil jsem k této hře celkem 3 videa a mě by strašně moc pomohlo, kdybyste tyto videa pomohli vynést nahoru a trošku je vyhypovali. A jak to můžete udělat? Stačí, když si dáme takový malý předsevzetí a v následujících 5 dnech se každej podíváme alespoň na půlku každého z těchto videí. Dohromady vám to zadem vezme 15 minut, malých 15 minut a mě to strašně moc pomůže. Vynese to ty videa nahoru, bude to vidět, bude vidět československá komunita hráčů loveckých simulátorů, uvidí, že stojíme za sebou, že chceme, aby kanál Krobot měl Early Access, že se na to těšíme, že na to čekáme a prostě strašně moc by mě to pomohlo. Takže dívejte se na ty videa, lajkujte je, komentujte je, řekněte svým známým kámošům, ať nás podpořijou, ať se podívají každej na aspoň půlku toho videa a opravdu tím budeme vidět a ukážeme naši soudržnost československé lovecké komunity hráčů loveckých simulátorů a třeba nám to pomůže získat ten Early Access ke hře Way of the Hunter a budeme se moc na tuto hru podívat třeba trochu s předstihem.
A my už se konečně pojďme podívat na gameplay ze hry Way of the Hunter. Tak, máme tady začátek a první věc, kterou teda musím říct, tak obrovsky mě zaujal ten soundtrack. Prostě to se mi líbí, tak to mám rád, taková ostřejší hudba ze všech tří, nebo myslím si, že byly tři nebo čtyři trailery, které vyšly, tak toto zatím za mě nejlepší soundtrack. No a my už jsme ve fázi lovu, takže projdeme si všechny fáze lovu, které tady jsou. První máme stopování a pojďme se na to podívat. První informace na obrazovce. Takže chytli jsme stopu jelena, vidíme, že tady máme nějakou možnost vyvolat úkoly, máme tady lovecký smysl, to nevím přesně, co je, to opravdu ještě tady nemám šajnu, pokud už to víte, tak mě dejte vědět. Vpravo pak máme ikonu stojícího střelce, což nevím, co znamená, ad 1 a ad 2, to bude celou dobu ve každé fázi toho lovu úplně stejný, takže těžko říct. A tady potom máme sílu a směr větru. Uprostřed nahoře potom směrová ružice, která nám ukazuje sever, jih, východ, západ. Takže to je první fáze, a sice stopování. Pojďme se posunout do druhé části. A to už bude zóna potřeb a toto bude zajímavý, protože stejně jak ve hře Call of the Wild, i zde budou zóny potřeb jednotlivých zvířat a ty zóny potřeb budou úplně stejný. My jsme našli jelena, je to zóna potřeb odpočinek a frekvence využívání teda je často. Jinak se v rámci toho ukazatele na obrazovce nic nemění. Co je zajímavý, tak jak jsem říkal, budou tady ty zóny potřeb, tady máme kartu jelena, která byla uveřejněna a tady vidíme ty jednotlivé zóny potřeb, to znamená odpočinek, krmení a pití a zase se to střídá úplně vlastně stejný tři druhý zón, tak jak je známe v Call of the Wild. Co je zajímavý, tak je tady ta doporučená síla toho té střely, což je uvedený v nějakých 2693 kJ až 4579. Hele, zajímavý údaj, nevím, jak s ním budeme pracovat. Máme tady kartu medvěda, tam je trošku potřeba trošku větší síla toho úderu, zóny potřeb jsou úplně stejný a máme tady kartu bažanta, který má zase úplně stejný zóny potřeb. Každý to má teda trošku jinak, takže se jim to střídá tak nějak ve stejných intervalech, ale OK, je to stejný herní mechanismus, tak jak ho známe z Hunter Call of the Wild. Takže pojďme se pustit dál v rámci toho lovu a uvidíme, co uvidíme. Máme tady další fázi lovu a to je analýza nějakého zvukového projevu toho zvířete. Stále je to jelen, zjistili jsme, že je to samice, že je v pohodě a máme ho na nějakých 250 metrů. A tady tato ikona, teda, jak jsem říkal, ta je pořád stejná. No, teď už jsme na polouku a přichází samotná fáze lovu, a sice střelba. Tak, pojďme se na to podívat a toto už je docela zajímavý. Tak, první věc, Zeroing, nevím, co je, to mě dejte vědět, fakt jako teďka nemám šajnu, každopádně tady vidím, že můžeme zoomovat, tady máme nějaké možnosti pracovat s tím zaměřením, vidíme, že se to hraje na gamepadu, máme tady zadržení dechu, takže klasická herní mechanika zadržení dechu a tady nám přibyl nový ukazatel a to jsou náboje. Nevím, jestli jich máme dohromady 16 nebo 10 plus 3, takže 13, těžko říct. No a na těch jelenech je teda vidět, že budou různý barvy srsti, což je fajn. Nevím, jestli to třeba v tom hunting simulátoru, to si teďka neuvědomuju, ale musím říct, že toto fakt jako vypadá moc pěkně, zajímavě. No ale my se pojďme pustit do akce, pojďme lovit! Nás čeká potvrzení úlovku našeho jelena. Tak, pojďme na to. A tady máme další fázi lovu a sice pojďme dostopovávat. Informace, které jsme získali z té barvy, z té krve, takže vidíme růžová barva, velké množství krve a tady toto bych viděl, že bude nějaký jako velikost toho krvácení, tak jak to známe z Call of the Wild, to znamená mírný, střední nebo velký krvácení. My tam máme ještě, jestli byly zasaženy ty důležitý orgány, to tady není. Jinak ty ukazatele dole jsou vlastně úplně stejný, jak jsme je doposud viděli. Nás už čeká poslední fáze potvrzení úlovku našeho jelena.
No a pojďme se podívat, co tady je vidět. Takže první věc je samozřejmě tady ten bullet time, to znamená ta letící kulka, což je opravdu zajímavý. Pojďme si to pustit ještě jednou. A co tady máme za informace? Takže tady vidíme, že bude několik záložek v rámci té karty úlovku, bullet kamera, celkově lov a trofy. Takže to je to, co je tady vidět. No a když se podíváme, co bylo uveřejněné v rámci fotek, tak se můžeme podívat na tuto kartu lov a vidíme tady, že na jakou vzdálenost jsme ho asi stopovali, kolik to zabralo času, 310 sekund, tady je informace o mase, OK, takže celková váha zvířete byla 227 kg, v rámci té střely se ztratilo kilo 73, takže váha zvířete, která vlastně byla po tom zásahu a která by se mohla prodat, je 225,35 kg. A cena na trhu se teda u srnčího asi pohybuje momentálně za 3,40 za kilo. Celková hodnota potom toho ulovku je 766 peněz. OK, můžeme prodat, anebo můžeme, tak jak to známe z Hunter Call of the Wild, můžeme vycpávat. Tady potom vidíme celkovou cenu, takže to je karta úlovku lov. My se pojďme podívat teda na tu kartu úlovku v rámci toho bullet kamera, co tady vidíme. A tady jsou taky zajímavé informace. Nevím, jestli tady bylo víc střel, no tady asi v tom případě ne, ale tady by se dalo potom přepínat mezi více střelami. Vidíme, že se použitá zbraně Steyr Pro Hunter 2, kalibr 7 mm, vítr byl 1,1 metru a střílelo se na vzdálenost 84,1 metru. V rámci této karty vidíme i teda zasažený orgány, jsou tady všechny zmíněny a potom jsou zvýrazněny ty, které nějakým způsobem byly zasaženy. Máme tady maso, srdce, žaludek, lebka, kosti, levá, pravá plíce, to je rozdělený, jsou tady játra, je tady mozek, toto nevím, co je, artery, vůbec nevím, střeva a tady je potom páteř, takže je tady i penetrace a cavity, jedna z toho bude expanze, druhá bude průraznost, teď přesně nevím, co je co a vidíme, jakým způsobem se to vlastně podílelo na devastaci nebo na zranění toho zvířete. Nevím, jestli toto přesně, co toto je. Hele, nevím, co toto je za ikonku. Vypadá to jako lebka nebo není to lebka? Těžko říct, to nevím. Každopádně máme tady tu sílu toho úderu vyjádřenou v těch džaulech a já jsem zvědavý, jak s tímto se teda bude v rámci té hry pracovat. No a bullet tam jako, hele, někoho to třeba oslovuje, mě zrovna toto až jako moc nebere. No a tady už jsme v trofejní budově a máme tady našeho vycpanýho jelena. Máme za sebou pohled na gameplay z pohledu lovce, z pohledu hráče, no a já jsem vám samozřejmě sliboval i trošku jiný pohled, takže my se teďka podíváme na ten gameplay z pohledu střihu kamery a z pohledu filmu, protože to bylo zajímavé. Já jsem to viděl xkrát, mnohokrát a později už jsem si začal všímat úplně jiných věcí, než to, co jsem viděl na začátku. Jsou tady dvě věci, kterých je potřeba si všímat v rámci toho gameplaye. Tak, první věc je ta ružice směrová, sledujte 180 stupňů, tady zatím nejsou vidět, teď je tady vidět 180 stupňů, tak to sledujte, jo, na jihu na 180 stupních stále nic není, stále to je prostě volný, my se pojďme podívat tady na zvukový kontakt se zvířetem, 180 stupňů nic a bim ho a už tady máme auto, to znamená buď s ním někdo přijel, a nebo je to jiná část lovu. A teďka sledujte ty náboje. Máme dohromady 16. A to se bude neustále v čase měnit. Takže máme 16. Budeme dostopovávat za chvíli. Tady už dostopováváme, máme 25, nebo 26 dokonce. Tady kontrolujeme stopu, tak tady máme 0. A těsně před potvrzením úlovku budeme mít buď 5 nebo 10, teďka přesně nevím, jaký to má být číslo. Takže z toho je vidět, že ten lov nebyl kontinuální akce a bylo to několik složených lovů dohromady, což teda
podotýkám, není nic proti ničemu, jo, samozřejmě. Kdybyste sledovali moje videa a občas se podívali na to, kolik mám nábojů momentálně u sebe, tak se to taky bude měnit neúměrně tomu, co já vlastně dělám v tom lovu, protože samozřejmě střelím bizona přes celý jezero, řeknu, že ho jdu potvrdit, mám 100 nábojů mezi tím, ale samozřejmě třeba cestou střelím 3 vidlorohy, no a když přijdu k potvrzení toho medvěda, teda toho bizona, tak už mám třeba o 3 nebo 5 nábojů míň, takže to byl jenom takovej, řekněme, jenom takové jako na odlehčení, co všechno bylo možné vidět z toho gameplaye v rámci Way of the Hunter. My jsme na konci dnešního videa. Já bych vás ještě jednou chtěl poprosit o podporu mýho kanálu v rámci získání toho Early Accessu ke hře Way of the Hunter, takže nezapomeňte, pokud budete teďka každý den během následujících 5 dnů sklídnete aspoň půlku mýho videa nebo každého z těch 3 videů, tak byste mě obrovsky pomohli v rámci toho získání Early Accessu ke hře Way of the Hunter. To je asi tak všechno, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a lovu zdar.